Přátelé, dobrý den. Vítejte u dalšího dílu podcastu HR-ko. Máme tady další dva velmi zajímavé hosty. Přijeli k nám ze společnosti Team Funny. Mm-hmm. Pro ty z vás, co si hned nespojili společnost Team Funny, možná když přiblížím značku Bang & Olufsen, anebo vůbec nějaká audiotechnika, tak věřím, že jsme přiblížili, co Team Funny dělá. Naše pozvání přijala Šárka a Igor, jsou to členové týmu, HR týmu ve společnosti Team Funny. My se dneska hodně budeme bavit o důvěře HR oddělení, budeme se bavit o nějakém HR nebo know-how z pohledu HR, budeme se bavit určitě o firemní kultuře, budeme se bavit i o nějakých projektech, které ve firmě vedete pro zlepšení firemní kultury a pro, obecně pro to, aby lidé se měli ve vaší firmě výrazně lépe. Ale my jsme si vás úplně nepozvali náhodou. My víme, že se snažíte HR dělat výrazně lepší než možná některé jiné firmy. Byli jste u nás na HR-ko 2023, možná 2022, tuším. Byli jste poměrně v početném týmu, takže vnímáme, že vám opravdu o to jde, že se snažíte sbírat inspiraci, kde se dá. To je taky jeden z důvodů, proč jsme si vás pozvali. A já hned položím první otázku a budu ji směřovat na Šárku. Jsem rád, že jste tam otevřeně, když jsme si dělali přípravu, napsala, že v době, kdy jste možná do firmy přišla, nebo i s kolegou, krátce po tom, co jste přišla, tak jste si pojmenovali vlastně nějaký stav, ve kterém se oddělení HR nacházelo. Poznamenala jste, že HR vlastně ztratilo možná nějakou důvěru ve firmě, ztratilo nějaké know-how, čili velmi otevřené zjištění. Tak co to znamená, nebo co to bylo? Zkuste to trošku popsat. No a pak se určitě budeme bavit o tom, jak z toho ven a jak z toho vy jste vyjeli ven. Jo, určitě. Já to moc ráda popíšu a doufám, že pokud nás budou poslouchat i jako další společnosti, že to pro někoho může být jako inspirativní, protože se možná mohou nacházet jako ve stejné situaci, v jaké jsme byli my. Já to budu takhle jako datovat, jo. Vždycky budu mít nějakou časovou osu, od které začnu. A jako takový velký počátek byl vlastně právě příchod Igora v říjnu 2022, protože Igor není jenom jako HR manažer, ale vlastně senior factory operation manažer plus HR manažer. Takže v té době vlastně vystupoval jako senior factory operation manažer a od října 2022 HR manažer. A jaká byla podoba toho HR-ka, jako než přišel Igor? Ono, já bych to popsala jako z dvou pohledů. Jo, byl tam ten pohled jako toho týmu, jako pocitově. Jo, to bude vlastně moje interpretace. Myslíte týmu HR? Týmu HR, jo, jako atmosféra na HR, jo, jaká byla situace. A potom vlastně to naše interní postavení v rámci té společnosti. Než vlastně Igor přišel, tak jak už jste zmínil, vlastně došlo k nějakému vytracení know-how. Jo, prorotovali se tam lidi, prorotovali se manažeři, jak Igor ještě mimo záznam zmiňoval, jo, měli jsme čtyři HR manažery za 5 let, ať to nepopletu, jo, protočil se nám tým a nedošlo úplně k předání informací. Nebyla to jako ničí chyba, bohužel se to stalo tak rychle, že najednou jsme vlastně nevěděli, jakým způsobem navázat, což samozřejmě bylo nějakým zdrojem určité frustrace. A když se podíváme na to vnímání, jo, HR, tak HR bylo takové jako asistenční centrum pro práci, kterou nikdo nechce. Jo, když byla právě nějaká taková jako práce, tak kam to dáme? Dáme to na HR. Byli jsme takoví jako hasiči požáru. Jo, spoustu věcí jsme řešili ad hoc. Když se nad tím přemýšlela, jak to ještě přiblížit, nebyli jsme nějakým strategickým partnerem pro jednání. Jo, v kontextu k boardu. Ano, k vedení, ale i k tomu jako střednímu managementu, nebo když to vezmu třeba pro team leadery, jo, je tam s výrobou úzká spolupráce ohledně náboru a podobně. Jo, nebrali nás jako partnera, ale jako někoho, kdo prostě někde sedí a ta komunikace tam opravdu vázla. Což asi bylo dáno jako tou častou změnou, protože jestliže přijdete pátí, jste říkali čtyři po 5 letech, nebo 4 změny za 5 let, to znamená, že přijdete čtvrtí v pořadí po nějakém roce, tak asi je logické, že to je jak s trenérem, si myslím, jo? Když je další trenér, je to, jo, či asi to byl nějaký přirozený vývoj na druhou stranu. Teď to chci trošku odlehčit tady tuhle. Jako zní to moc negativně, já si myslím, že to nebyla taková tragédie. A ještě jsem si udělal jednu poznámku, že možná, a to nám možná z toho potom z toho rozhovoru vyplyne, že si možná myslím, že to zas pro toho, kdo to myslí vážně, což vnímám, že jste vy, že to možná nebylo úplně tak špatně, že jste jako začali jako úplně, ono totiž ze dna se někdy odráží mnohem líp než, Možná ano, no, jako, dívejte, já jsem vlastně v té situaci taky jako začínala, pro mě byla spousta nových jako věmu,
Ale vnímala jsem taky i od služebně starších kolegyň, jako jaké to je, jak vlastně v tom jsme společně. Jo, a ten náš vlastně starting point v momentě, kdy náš jako Igor převzal. Jo, my jsme měli nějaké pocity, frustrace. Nějakým způsobem jsme se jako snažili pojmenovat. Jo, ale v momentě, kdy nás vlastně Igor převzal, tak jeden z prvních těch strategických kroků k otočení té situace bylo, že pojďme si dát jako zpětnou vazbu na HR. Pozveme vlastně ty stakeholders, pozveme vlastně jako lidi, se kterými spolupracujeme z různých oddělení napříč organizační strukturou a pojďme si dát zpětnou vazbu na HR. A tam se v podstatě jako potvrdili ty, když to řeknu, jako pocity nějaké té frustrace. Jo. Tam opravdu bylo vidět, jaké to postavení HR je. Jo, že nejsme tím partnerem. Komunikace, měli jsme problémy, co se týče jako rozdělení rolí a odpovědností. Jo. Lidi nevěděli, v jakých případech se na koho obrátit. Potom vznikal nějaký myšmaš, komunikační šumy. Jo. Takže jako, já jsem se té zpětné vazby strašně bála. Já jsem tam jako seděla, zapisovala se, moderovala právě kolegyně. Ale myslím si, že nám to potom ve výsledku jako hodně pomohlo. A na základě toho jsme potom definovali kroky, jakým způsobem to zlepšit. Takže jako, možná to nebylo úplně jako dno, možná to člověk jako zpětně vnímá kriticky s tím, co je teď, ale jako pro nás... Se blížíme k té firmě kultuře. Ano, a já bych tady dělal střih a teď bych to přepl na vás, tak. Protože tady mě to zajímá. Vy jste přišel teda do takového prostředí a teď jste se musel nějak zorientovat, abyste pochopil situaci. A mě zajímá právě tady ten začátek, což zase může být návod pro jiné firmy, které řeší něco podobného. To znamená, co jste konkrétně dělal, co jste sledoval, jak jste se v té situaci orientoval? Jo, já musím říct, že ten výchozí bod vůbec nebyl jednoduchý. Jo, Šárka on ho tady popsala, to znamená, a interakce HR vůči zbytku organizace nebyla vnímána pozitivně. Navíc jsem přišel na oddělení, kde jsem měl pocit, že jestli s tím něco neudělám, ale jako neudělám v horizontu týdnu, tak mi tři holky dají výpověď. Jo, ta míra, ta frustrace, to se normálně, ta atmosféra se dala krájet. Jo, fakt tam člověk přišel a ty tam viděl lidi, kteří jako dřou a makají, jako doslova do písmene, ty holky tam trávají 10-11 hodin denně a nikdo z té organizace to nedokázal reflektovat, že vlastně jako makají a odvádí nějakou práci, protože dělali práci, která nesouvisela s očekáváním té organizace. Jo, Šárka to popisovala, jo, nástěnky, a příprava návštěv, reporting, kafíčko, jo, takové, co nikdo nechtěl dělat, tak to se dlouhodobě prostě parkovalo na to HR a teď tam toho bylo hodně. A nikdo to pořádně neviděl. Jo? Ty holky jako na tom pracovali, makali a dlouhodobě prostě to oddělení nemělo žádný směr, žádnou koncepci. A díky tomu, že se prorotovali lidi, tak tam vlastně i zanikly procesy. To znamená, když se budeme bavit o tom, jak se personalistika dělá, jsem přišel na to oddělení a řekl jsem, OK, jak děláme nábory? Co my o náborech můžeme říct? Jo? A takhle jsme vlastně začínali ten dialog. Tam opravdu jako víceméně nebylo na čem stavět, nebyl tam žádný základní kámen, kromě payrollu, který fungoval, protože kolegyňka ho dělala výborně, dělá ho roky a to byl vlastně jediný stavební kámen toho, co na tom personálním oddělení jako fungovalo. Krom toho, že tam byl báječný tým, jo, my jsme neudělali jedinou personální změnu, to bych chtěl zdůraznit, že tam byl motivovaný báječný tým, který chtěl s tím něco udělat, ale nevěděl jak. No, protože to, jak je víceméně role toho lídra, toho vedoucího, toho oddělení, aby s tím pomohl. Chyběl ten lídr pravděpodobně, že? Takže my jsme začali tím, že jsme začali mapovat očekávání. Jo, to znamená, holky pozbírali zpětnou vazbu z firmy. Já jsem si sedl se senior manažery, hej kluci, co očekáváte od personálního oddělení? Jo, dlouhodobě jsme do personálního šili, abych s tím teďka rád něco udělal. A co je to, co vy vlastně od toho oddělení očekáváte, co byste potřebovali? To jsme posunuli na úroveň středního managementu, potáhli jsme si ty vstupy. A já jsem si tohle, řekněme, vydiskutoval s evropským jednatelem, s mým šéfem. No, slyšel jsem si s Pavlem, hej Pavle, chceme HR dát nějaký směr, a co od toho očekáváš? Jo? A měli jsme otevřený dialog, jo? Já mám osvíceného šefa, výborného šefa. Hovoříme o Pavlu Merhoutovi, CEO vaší pobočky v Přesivnici. Přesně tak, on už je teďka evropským jednatelem, Pavel povýšil v uplynulých letech, takže ta jeho role se výrazně rozšířila, ale je to přesně ten člověk. Teď jsme sedli s Pavlem a Pavel dal pár věcí a pár směrů, co by vlastně od toho oddělení jako chtěl, co by od něho očekával. Na některé jsem mu řekl, hej Pavle, my nejsme tak daleko, aby jsme to vůbec mohli dělat, takže hnedka jsme si museli vyjasnit, že prostě do některých věcí se nelze teďka pustit, protože to oddělení není ve stavu a není připravené na to, aby jsme to dělali. A některé věci ti tam zkusím zakomponovat, jo? Ale budu to dělat s tím týmem. No a naplánovali jsme si vlastně společný workshop. Jo? Ten byl úplně klíčový a to jsme udělali, já si myslím, hnedka první měsíc, co jsme spolupracovali, jestli se to dobře pamatuju. Takže hned na začátku my jsme si vlastně pozbírali to očekávání těch lidí a teď já jsem poprosil, aby holky na ten workshop přišly se svým vlastním očekáváním. Workshop HR týmu.
Přesně tak. Jenom tedy toho vašeho mikrotýmu, nebo včetně třeba Pavla? Ne, to už byl čistě HR tým, ale ty vstupy už reflektovaly ty očekávání těch klíčových stakeholderů. Okay. Jo, to znamená, to byla jedna z těch oblastí, kterou jsme tam diskutovali. Holky měly přijít s tím, OK, jak my tomu rozumíme, co bychom chtěli dělat a zároveň s tím, co nám brání tomu dělat. No a potom tam přišel nějaký můj, řekněme, balíček a co je moje ambice, že by se s tím oddělením mohlo udělat. No a aby to nedopadlo tak, že já přetlačím ten můj balíček na úkor těch holek, tak jsme vzali externího moderátora. Uh-huh. Jo, vzali jsme si profesionální koučku a její úkol byl potlačit můj hlas, aby byl stejně silný jako zbytek toho týmu. Čili člověk mimo tým fany úplně? Úplně. Uh-huh. Nezaujatý, uh-huh, který nás víceméně tím procesem, nějakou řízenou moderací, který nám prostě provázel. Jo, já jsem s ním měl nějakou přípravu, říkal jsem mi, hele, tohle je zadání od toho workshopu, tohle je to, co bych chtěl, aby byl ten výsledný produkt. Jo, uh-huh. To znamená, že očekávání firmy, očekávání týmu a moje očekávání se promítnou do něčeho, čemu budeme říkat strategie HR na 2023. A strávili jsme spolu jeden den. Co bylo výstupem teda? Výstupem byly ty akční kroky a možná výběr projektů, které tedy začnete realizovat. Zkusme možná být konkrétní. Co teda tím byl? Co byl ten první krok, ten první projekt, první jako téma, oblast, do které jste se pustili po tom workshopu? Jo. Já musím říct, protože Šárka to zmínila, já jsem výrobák, já jsem línař, já jsem průmyslový inženýr. Jo? Na HR sedím teďka relativně krátkou dobu, takže než jsme měli ten workshop, já jsem objel zkušené HRisty na chytřice. Mm-hmm. Jo, dívej, mám tým není v dobrém stavu, nemám procesy, o které bych se chtěl opřít, začínám se v tom teprve orientovat a já potřebuji nějaké základní kameny. Mm-hmm. A doporučení bylo, OK, existuje nějaký životní cyklus zaměstnance a ten byste měli systematicky integrovat. Dobře, tak já jsem si nastudoval životní cyklus zaměstnance, zjistil jsem, že to je totální overkill, protože mám mikrotým, s kterým to nepůjde nastavit. Okay. A to bylo víceméně to, co jsme diskutovali na tom workshopu. Jo? Které procesy v rámci životního cyklu zaměstnance jsou pro nás ty klíčové, které do té firmy musíme ASAP dostat, aby to vůbec fungovalo. Mm-hmm. A to byl výstup. Mm-hmm. Jo? My jsme si vlastně prioritizovali, co je pro nás důležité z pohledu toho, co by personální oddělení mělo dělat a co lze během jednoho kalendářního roku integrovat. Mm-hmm. Mě k tomu napadá, že celou dobu se mi honí myšlenka v hlavě, že vlastně musíte být strašně silná osobnost, že jste uměl říct šéfovi ne, tohle to třeba ještě neumíme, dojdeme tam, a uměl jste to prosadit, ale potom jste začal mluvit o tom, že jste línař a průmyslový inženýr, a jestli tohle není i to tajemství úspěchu, protože přemýšlíte jinak strukturovaně, máte na to ty procesy. A částečně ano, ale je to taky díky toho, jakého já mám šéfa. Jo, přestože mám zkušenosti, jsem línář, vedu výrobu a vedl jsem stovky podřízených, nedělal jsem dřív HR, samozřejmě to pomáhá, jako obrovsky to pomáhá porozumění i těm potřebám té organizace z pohledu toho, co by HR mělo dělat, to znamená, že se pěkně propojily ty role, ale kdybych měl šéfa debila, tak s tím stejně jako nic neudělám. Jasně, ale mohl jste taky říct, OK, tak já to udělám. A třeba se s tím potom trápit a vlastně být z toho sám frustrovaný a potom to přenášet dál na tým. To znamená, no, ono by to nešlo, jo. Ono, když víceméně každý z nás je v tom zaměstnaneckém poměru hodnocený tím přímým nadřízeným, a když vy kývnete na něco, co už od začátku víte, že nedodáte, tak ve finále si se upisujete k tomu, že se lžete. To samozřejmě, ale na druhou stranu je to poměrně běžná praxe. A spousta manažerů to dělá. Vyhoví manažerů, přesně tak. Spousta manažerů to dělá a je to jejich problém, jo. Ano. A já třeba se věnuju přípravě, řekněme, budoucí generace manažerů, já tomu říkám, věnuju se mentoringu a snažím se ty kluky podporovat v tom, aby vedli dialog se svým nadřízeným. Jo, je opravdu nadřízený, on může dát v dobré vůli, jo, vynechám šefa debila, v dobré vůli může dát strategii nebo směr, který prostě není proveditelný, aniž by si toho byl vědomý. No a tam přichází na řadu ten dialog s tím nadřízeným, hej šefe, za určitých podmínek to zvládneme, anebo tohle je téma, kterému se můžeme věnovat až příští rok. Protože teďka, jako je mi sorry, teďka to nepůjde. Ale znovu mě to vede k tomu línaři a průmyslovým inženýrovi, protože nejste jediný průmyslový inženýr, který takhle mluví. A zároveň, když posloucháte lidi z línu a z průmyslových inženýrství, tak oni často mluví o HR. Kolikrát jsem si říkal, musíme vzít na HR, protože i když to není jejich obor, tak mluví velmi podobně. A jestli právě tohle to nemůže stát za částečně jako za tím úspěchem, nebo jako takhle, jestli si ostatní firmy nemohou vzít inspiraci tady z toho modelu, že by zkusili
průmyslového inženýra nebo línaře dosadit do role šéfa HR? Pozor, já si ještě myslím, že tam je obrovský jako výsledek toho, že vy jste nebyl jako prvoplánově s týmu HR. Vůbec ne. A z téhle pozice. Ano. Jo. Znamená jedna věc, jako samozřejmě línář, zaznělo tady, vy jste několikrát vyřkl slovo procesy, to znamená, je jasné, že jste procesně založený tak. Člověk, to už Jirka říkal. Ale ještě jste nebyl personalista. To si myslím, že hrálo klíčovou roli a to si myslím, že by mohl být i fajn návod pro posluchače, že pokud jo. Nevíš kudy kam, vem si člověka z výroby, protože tu firmu znám. Jo, vem interního si člověka. Interního člověka, ideálně z výroby, protože logicky jako jste člověk z toho core businessu, protože váš core business je ten produkt, který vyrábíte. A ten produkt vyrábí lidé. Jo, jo. A nejste ještě s HR, takže nejste postižen a teď ne, jako, jo? Jo, nevím, na pořádku. Jo, obecně, čili to si myslím, že je ten trigger. Nicméně, pojďme zpátky k těm, skončili jsme u toho, že jste říkal, že jste si definovali nějaký cyklus zaměstnance a co jste schopni v krátkém čase v rámci tohohle cyklu posunout. Co to bylo? Jako jedna z těch klíčových věcí bylo komunikace. Okay. Jo, to znamená, i musíme těm lidem začít komunikovat, co děláme. Jo, co je role HR v té organizaci, co od nás můžou očekávat. Čili pořád šlo o to, že jste potřebovali dostat do týmu to, co je role HR, protože už jste měli zjištěno, jaké je očekávání, a teď jste potřebovali natchnout ten tým. No, tým byl nadšený. Tým byl nadšený. No, myslím ti lidé jako dál, mimo jo. Ten HR tým. Ale mimo ten HR tým vy musíte řídit ty očekávání. Jo, já když jsem vstoupil vlastně na HR, tak celá firma s tím měla spojené velké očekávání, protože už jsem měl nějaký track record v rámci řízení operations, v rámci řízení ostatních týmů. A já jsem jim musel říct, hej, zázraky se nedají udělat přes noc a my na některé věci, aby jsme je spravili, budeme potřebovat čas a já potřebuji, aby těm holkám na tom oddělení jste dali ten čas a prostor. Jo, takže já jsem poslal relativně silnou message do organizace, hej, my některé věci budeme potřebovat spravit a aby jsme je spravili, tak potřebujeme nějaký časoprostor a v tom časoprostoru, který vy nám dáte nebo který já od vás očekávám, do toho dělení nemůžete šít. Jo, protože je jasné, že ty věci nefungují, my jsme je pojmenovali, oni nefungují, my to teďka víme, ale teď musíme začít spravit a oni nebudou fungovat zítra. Okay. Čili komunikace. Komunikace bylo ta alfa omega. Jo? Začali jsme vysvětlovat, co je role HR v organizaci, co chceme dělat, proč to chceme dělat, co děláme. Začali jsme to pravidelně mezi ty lidi posílat a sdílet. No a tím se začalo otáčet to vnímání toho HR v té organizaci už během prvních měsíců, co jsme začali spolupracovat. Šárko, tím pádem teď to zaparkujeme do té časové osy, čili teď jsme v roce nějakým... Začátek tuším, 2023. 2023 jsem si myslel, 2022-2023 přelom. 23. Okay. Okay. Další kroky? Další kroky, my jsme to začali exekuovat. Jo, jako reálně, jo, jsme si řekli, hej, musíme se dotknout mzdové politiky, musíme se dotknout vzdělávání, musíme se dotknout interní komunikace a musíme si definovat nějaký hiring proces a začali jsme mít prostě diskuze o tom, jak by to mělo vypadat, ale my životní cyklus zaměstnance stavíme kolem firmních hodnot. Jo, protože bavíme se o firmní kultuře, takže jsme to začali dávat do kontextu toho, jak rozumíme HR procesům v korelaci s firmníma hodnotama, jak nám to tam zapadá. Jak to zapadalo? Nebo nezapadalo? A já myslím, že můžeš popsat hiring proces, který si myslím, že máme hotový, máme ho vyladěný a reprezentuje teďka firmní hodnoty. No jo, když si vlastně ten hiring vezmeme, my jsme ho, řekněme tak nějak vytvářeli s Igorem, jo, s Hankou, Hanka má, nebo moje kolegyně má teďka na starosti hiring, jo, a tam hlavní bod je, že, nebo takové to naše core, takový ten nosná myšlenka je, že my vlastně nenabíráme jako hard skill, nenabíráme toho jako nejvíce kompetentního, ale nabíráme ten charakter, jo, nabíráme to, toho člověka, aby nám jako seděl do týmu a taky byl vlastně souladu s těmi našimi hodnotami, aby jako to byl, když tak řeknu, jako vyznavač týmové spolupráce, aby byl pro tu týmovou spolupráci. Jo, nehledáme vlastně nějakého solistu, abychom mohli důvěřovat, navzájem se vlastně respektovat. Team Funny má zvuk, to je taky jedna z našich hodnot, ale ta vlastně odráží na ten náš jako brand nebo jako hrdost na to vůbec, co v Kopřivnici děláme, jo, protože opravdu máme jako unikátní produkt a myslím si, že na něho můžeme být jako právem hrdí. Jo, vzájemná důvěra, respekt, jeden tým, Team Funny má zvuk a posouvání vlastních hranic. Hledáme někoho, my někdy říkáme, že to je u nás trochu punk, že jako ano, někdy jako procesní řízená organizace, více či méně, jo, spíš takže méně. Někdy spíš méně, takže někdy opravdu je třeba ty své vlastní hranice posunout a potřebuje někoho, kdo je k tomu otevřený, jo, takže opravdu, když ty pohovory máme, myslíme na to hnedka v tom začátku, že hledáme charakter a ptáme se, jaký jste člověk, jo, co byste chtěl dělat. Vy jste změnili ty hodnoty, nebo teď se bavíme trošku o těch hodnotách už tedy v době hiringu,
revidovali jste ty hodnoty nějakým způsobem, když jste zahájili ten proces zlepšení, když tak nazvu, anebo jste ty hodnoty převzali, nebo jste je úplně nově pojmenovali, teď jenom ať si to udělám. Čili vznikly nové hodnoty v tom roce 2022, nebo když jste do toho vstoupil aktivně vy, anebo... Určitě ne. Určitě ne, protože ty hodnoty součástí bývalého Bang & Olufsenu nebo celého toho výrobního závodu, oni tam vždycky byly. Jo? A někdy v roce 2021 vznikl tým lidí, který ty hodnoty pojmenoval. Jo? To znamená, měli jsme manšaft lidí, kteří nám vlastně řekli, jaké ty hodnoty my máme a dali tomu ty slova. Jo, to znamená, z toho, jakým způsobem funguje ta firemní kultura, tak to zkusili popsat, zkusili to definovat. To znamená, nebyl jsem to já, nebo to management, dokonce to nebyl ani Pavel, ale byli to ti lidé v rámci té organizace, kteří popsali tu firemní kulturu a přenesli to do čtyř hodnot, které vlastně jsou součástí toho, jak to teďka chceme dělat dlouhodobě. Teď možná půjdu jako spíš trošku ještě z vrchu. Jste tajvanská společnost, nebo prostě matka je v Tajvanu. Propisuje se nějak ta asijská kultura konkrétně třeba Tajvanu, do té kultury tady v Čechách, nebo je to nějak ovlivněno? Nedá se tomu vyhnout. Jasně. Jo, nedá se tomu vyhnout a já to otevřeně nazývám kulturní clash. Jo, jsou to dva světy, které si nerozumí. Nemluví stejným jazykem, nemluví řeči stejného kmene. A ten kulturní aspekt, ten kulturní rozdíl je tam prostě obrovský. Jo? A my se interně snažíme pochopit Asiaty už jenom proto, že je to matka, už jenom proto, že to jsou tam vlastníci. A zatím to nefunguje, takže oni by se snažili pochopit nás. Jo? Zatím je to takový ten asiatský top-down přístup, takhle byste to měli dělat. No a my to děláme jinak. OK. Otevřeně, no tak to je. Budeme se držet té časové osy, no. Přišel říjen 2023 a přišlo HR-ko. Ano. Pokud si pamatuju správně, v roce 2022 někdo od vás na HR-ku byl, teď nevím přesně kdo, ale v roce 2023 jste byli, tuším, v týmu 3 lidí. A vy jste zmiňovali, nebo vím, že jste zmiňovali některé projekty, které vás zaujaly a které jste právě zaslechli u nás na HR-ku 2023. Mám tady poznámku pana Havla, pana Nečese a tak dále. Či co konkrétně jste třeba zkoušeli, nebo co jste si z toho vzali? Které projekty, které jste slyšeli u nás, třeba jako se dali přesně zaparkovat k vám, jaká byla ta inspirace? A i ta návštěva těch 3 lidí, byl to vlastně takový jako milník, že teď půjdeme na HR-ku, protože teď potřebujeme zase trošku víc inspirace a tak dále? Jo. Že to tak zapadlo do sebe? Můžu, děkuji. Jo, my jsme vlastně dokonce jeli 4. Jsme byli tak jako v plné polní kolegyně, která dělá payroll, tedy jako zůstala doma v úvozovkách a jeli jsme my 4. A tam opravdu ta největší inspirace, nebo to, co na nás zapůsobil jednoznačně Jiří Havel a jeho projekt jako Hodnoty Notino. Jo, tam... Jo, vrátili jsme se zpátky a nějakým způsobem, nebo navštívili jsme to, jo, je tam jako spousta akcí. Myslím si, že jako odnesli jsme si poznámky, dobře jsme se najedli, napili, což je taky důležité, že jo, na vzdělávacích akcích, ale přijeli jsme zpátky a teď jsme jako diskutovali opravdu, kde byl ten největší, nebo co byl ten největší dopad. No a několikrát jsme zmínili jako Jiřího Havla, jo, protože právě ten jejich projekt je unikátní v tom, jak už Igor zmínil. My jsme měli vlastně naše hodnoty, byl to moc hezký projekt. Máme k těm hodnotám udělaný pěkný vizuál, máme k ním spojené příběhy. Byly i nějaké jako soutěže, aktivně se s tím pracovalo. Ale v určitém momentě, možná když bych to měla časově zařadit, ať to tak máme všechno, tak v průběhu vlastně toho roku 2023, možná konec 2022, ty hodnoty se nějakým způsobem, než začaly jako upadat, ale tak nějak jako trošičku usly, už nebyly takovou tou jako součástí, kterou bychom skloňovali třeba v běžné komunikaci, jo, nebo nebylo to úplně to první, když přijdete do té firmy. No a jo, a takže Jiří Havel. No a to nás jako nadchlo, protože na to šli trochu jiným způsobem, teda oni šli z vrchu, ale vlastně takové to nastavení zrcadla jo, tomu managementu, protože jak můžeme vlastně ty hodnoty žít, jak je můžeme posílat dál, když lidé opravdu nejsou přesvědčeni o tom, že třeba ti vrcholoví představitelé je žijí. No, tak to jsme si říkali, hustý. No a Igor, protože se toho jako nebojí, tak říkal, hele, tak napiš Havlovi a pozvi ho k nám.
A já říkám, no bože, jako psat takovému HR zvířeti, tak jsem samozřejmě z toho byla, tak jako potřebovala jsem den na zpracování, ale Jiřímu jsem napsala a Jiří opravdu jako dorazil, udělali jsme moc milé setkání, jo, a účastnili jsme se nejen jako my z HR, ale část vlastně toho core týmu, která pracovala na hodnotách, dali jsme dohromady nějaké zájemce, snad jako přes 30 lidí, to si myslím, že takové publikum Jiří Havel ani nečekal. No a tak nám vlastně představil, jak to dělají v Notinu. Myslím si, že se mu podařilo ty lidi u nás jako natchnout, ale což si myslím, že on umí, to jsme viděli na tom HR-ku. A pak jsme svolali zase jako takový tým zájemců na základě té schůzky a pustili jsme se do hodnot 2.0. No. A pokračujeme. Já to možná jenom zasadím ještě do toho kontextu, proč zrovna tohle z toho HR-ka jsme si odnesli. Jo, protože my jsme se na začátku, když jsme na to HR-ku jeli, domluvili, že se prostě rozprchneme. Jo, ta agenda je tam široká, témat je tam strašně moc a jeden člověk prostě nemá šanci oběhnout celé vlastně to HR-ko, takže se musí vybírat. A musí si vybírat velice pečlivě. No a proč je línář strukturovaný, to znamená, vrátili jsme se z toho HR-ka a já jsem říkal, dobře, kdo si z toho co odnesl, co byla vlastně ta největší inspirace. A psali jsme si to na tabuli. Jo? A Notino, hodnoty, bylo něco, co si odnesli všichni. Aha. Jo? To znamená, chytli jsme to téma. Jo? To téma, které pro nás, pro naši firmu, pro to, co víceméně je pro nás důležité. A to neříkám, že ostatní témata nebyly zajímavé. Jo? Filip Dřímalka byl famózní. Jo? Humancraft s Lumina Splitem, taky obrovský inspirující. Tam toho bylo jako spoustu. Ale kde jsme měli takový průsečík celého toho týmu, tak bylo to, co rezonuje s těma firmníma hodnotama. Jo, a to, že to bylo jako revoluční, jo, kolik jako reálně firem, kde si management je schopný nastavit zrcadlo, jak naplňuje firemní hodnoty. Jako přiznám se, já jich moc neznám. To máte pravdu. Jo. A tím pádem, ta myšlenka nějakým způsobem vykrystalizovala v rámci HR týmu. No a já jsem potřeboval vidět, jak ta myšlenka jako zapadne do toho kontextu toho fungování v TeamFunny. No a tak jsem se manažerů jako na rovinu zeptal. Jo, a išli bychom do něčeho takového? Jo, samozřejmě. Hodnoty 2.0 nereprezentují, jenom my to tomu teďka říkáme pracovní grillování managementu, startujeme příští týden. A o tom to není. Jo, my opravdu chceme, aby se hodnoty staly součástí DNA té společnosti, ale já jsem potřeboval podporu. Jo, to není one man show, jo, já jsem potřeboval opravdu vědět, že kolegové do toho budou chtít jít, že budou tomu otevření, že to nebudou bojkotovat a že si z toho něco budou chtít odnes. No a protože ten tým pod vedením Pavla už se za ty roky jako nějakým způsobem jako výrazně posunul, a jak hodně nespisovný můžu být. Protože to je na vás. Já strašně rád říkám, že jsem poprvé v životě v nezazmrdovaném managementu, takže já mojim kolegům můžu věřit a to trošku vypovídá o tom, jak vypadá ta firemní kultura a když jsem se jich zeptal, jsem dostal jednohlasné ano. Ale nebylo to, hej, chcete do toho jít? Bylo to opravdu jako, my té myšlence věříme, proč ne? No, já teď těžce se navazuje, tak pojďme ještě trošku, teď to potřebujeme nechat, pojďme, pět vteřin to necháme trošku bublat. Ještě tady jste zmínili jméno Jirky Nečase v kontextu Hiring 2.0, respektive konec old school náboru. Tak pojďme možná trošičku ještě tu inspiraci otevřít. No jo, tam jsme vlastně seděli právě s kolegyní Hankou Sadilkou a jak jsem zmínila ten hiring, jo, že jsme to byl jeden jako z klíčových procesů, který jsme chtěli vlastně jako začlenit do té naší práce, procesně ho uchopit, tak tam vlastně na tom jsme si potvrdili, že to děláme jako dobře, jo, že k těm kandidátům, jakým způsobem s nimi pracujeme, jo, kontaktujeme, komunikujeme, ale taky, že nabíráme jako ten charakter. Jo. Myslím si, že v podstatě říkali to, co jsme měli popsáno v té guideline a řekli jsme si, ty brďo, jako dobrý, když jsme jako skoro ne, že světový, ale jo, že bylo to takové... Jo. Tak se pochvalte, jste světový. Já musím říct, že já jsem Šár se dal jako neskutečnou výzvu. Jo? Představte si, že jste v HR roli roka půl, to tehdy bylo. Roka půl. A to ještě brigádně. A čas toho brigádně. A já jsem Šár se řekl, OK, vytvoříš hiring proces. Jo? Pro firmu 300 plus lidí v rámci korporátu, který tady máme. A teď ona samozřejmě doptávala se, my se to konzultovali, ale ona šla zdravým selským rozumem, jak víceméně chceme dělat v kontextu toho, že chceme posouvat personální oddělení a chceme posouvat firmní kulturu, začala dávat dohromady ten hiring proces. No a na pana Nečase narazila v okamžiku, kdy víceméně si, myslím si, že to tak bylo, že si nebyla jistá, jak kvalitní to je. Jo, na to by to vyloženě bylo vidět. Jo, já fakt jako nevím. A teď bylo vidět, jak to krásně do sebe zapadlo. Jo? Jo. To, co já jsem vymyslela ve finále, dělá ještě někdo jiný, dělá to velice podobně a ta nosná myšlenka je stejná.
Tak přátelé, abych to nějak ukončil, já myslím, že bych to nechal otevřené. Ještě jsem se chtěl zeptat na ty konkrétně, jak vypadá HR dnes u vás v Team Funny, ale já se na to schválně ptát nebudu. Nechám i posluchače prostě nasát tu energii z vás dvou, protože tam si myslím, že ty výsledky jsou jasné. Asi vám budeme držet palce. Přijďte se určitě inspirovat i letos, věřím, že opět tam něco najdete. A já mám takovou jako poslední věc, já jsem tu pár poznámek napsal a možná taková inspirace pro naše posluchače. Pokud s tím chcete něco udělat, pokud máte potřebu s tím něco udělat, myslím s tím s HR oddělením, najděte si lidi, jako jsou Šárka a Igor, a samozřejmě vaše kolegy ještě neznáme. A hej, najděte si někoho, jako je Igor, hej, počkej, hej, teď ne, a takové věci, hej, pojďme do toho, to je jako, to je takové jako čisté charisma, jako nic neskrýváte. A tam si myslím, že je úspěch toho HR, které je na nějaké úrovni v Team Funny teď. A Jirko, jak to máš ty? Já mám úplně stejnou poznámku, jako jsi měl ty. Pokud chcete na HR něco změnit, možná není na škodu najít si línaře a průmyslného inženýra. A hej, možná se budou dít divy, tak jako v Team Funny. A hej, pojďte do toho a hlavně přijďte na HRko 17.10. Dolní oblast Vítkovice, multifunkční aula Gong, největší HR akce v dějinách Česka. 1500 posluchačů a skvělí lidé. Mějte se fajn. Naschledanou. Naschledanou.